Nazdar. Alo, počujeme sa. Čaute, čaute. No, mne nejak vypadol Windows, takže sa napojujeme na spátek. No, uvidíme teda čo a jako. Ahoj, počujeme sa. Mne vypadol Windows. Haló. No. No, super. Ale nevím, či je počuť potom zvuky v hale. Ja som mal kritický moment, trošku. No. No, ještě se mi do toho spouští Spotify. No. Desktop audio. Defaultné. No. Počujeme zvuky v hre? Ja si myslím, že áno. No, ja si myslím, že všetko je OK. Super. No, tak čo ste sa ma to pýtali? Dobre, tak sa zajdem prezliec. Dám si tú košelu.
That's right. Oh, that's wonderful news there, Clarence. I love hearing you're getting booty. Thanks for calling into the show, buddy. I love you, always will. We received an electronic message in our inbox. Tell me about it. No. Co tu boucháš po stole? No. No, tak čo ďalej? Jako, teraz tomu absolútne nechápem. No, tak práve, že ani ja ich nepočujem. Vieš? No. Haló. Haló. Totálny kreténny, ty vole. Nikto mi neodpovedá. Ja to môžem kašľať, akože. No. Prečo sa všetci ticho? Ja vás serem, ty kokos. Ja som akože v pohode? Čo vám to jebe, ty kokos? No, tak to... To určite asi oni mali nejaký problém, alebo ja neviem.
lebo od nich som zvuky počul, hej. Ale neviem čo, akože, no neviem proste. No, tak uvidíme. No, šet. Tak jsme zpátky. Snad to už bude OK. Aha. Haló? No haló. No konečně. No. Jakoby. L1 na slečnu tady a na tu druhou. Co pak? Na tý druhý PFO. Na to druhý PFO. Neslyšíš? No, já počujem. Já jsem vás počul aj předtím. Tak ale. Ne, úplně v pohodě, jenom že pan Čekmen už je zde a můžete se ho zeptat. Jakoby, takto. Vy jste mě možná počuli, ale já jsem byl jakoby hluchý. Čekmen, taková otázka, jo. Mm-hmm. Na to se ptala slečna Terry a to druhý PFko. Jestli jsme schopni je proškolit prvním výcvikem, nebo jestli jsi schopnej ty, nebo jestli jsem schopný já, nebo jestli to nechat na zítra na... Prvním výcvikom? Prvním výcvikem, jo. Jako testa. Fyzické testy. Fyzické a znalost enginy. No, tak to absolutně nevím, jak to Havard má. Takže... Ale já... Takže do toho srát nechceš. Já jestli jsem to, tak... Ale to tam vzadu, se běžel okruh. A potom se plavalo z pláže tam k ostrovu a zpět. A muselo to být k, o polovinu... Měli na to poloviční čas, než za kolik to zaběhli ale... ten okruh. Mhm, jo, a potom byla teorie... co je v engine. Drobku. No.
Jenom my bychom vám to třeba i udělali, jako, kdybyste nám řekli, co se má dělat a jak se to má dělat. No, teď říkám, co jsem dělal jasný, já, tak... Ale ono se to nemusí líbit Baťákovi. No... To je ta druhá věc. Solo, tak jo, tak v pohodě. Říkám, co jsem dělal já, a tak mi to přišlo podle toho, ale... Jestli se počká na něj, tak se počká na něj.